Ahoj, kde jsme? V Tatrách. V Tatrách? Mm-hmm. Nejsou Tatry velké? Na to? Jsou Tatry tak akorát, na rysech je to super tady. Takže na rysech jsme. Jak je to vysoko asi? 2499. 2499? Chata je o 300 míň asi, jo? Nebo o 200. Mm-hmm. Jak jsi šlovíky? První tura letos tak trochu těžko. Těžko? Mm-hmm. Ale o toho jsme tady, aby jsme udělali formu, no, nějaký březen. No, výlet, že? Takový prostě pohodička, udělat si stesk po rodině a tak. Po ženách, které zatímco my tady ve slunečném počasí. Jak budeme regenerovat? V hnusném slunku na těžkých lyžích. Jo, se trápíme do kopce, tak si celou dobu říkám, co tu dělám, už abych byl zase doma. Předpovědi polojasno a azurojek. Z časopisu. Přesně tak. Co budeme dělat, až jdem dolů na Popradské pleso? Nějaký plán na regeneraci? Máme tam domluveného mentora z Jižní Ameriky, takže dáme hloubkovou meditaci stehen a celého těla a možná saunu. Bez sauna bude? Možná sauna, uvidíme, jestli bude volna. A budeme mluvit o tom, že na pokoji máme ještě 4 volna lůžka, máme přijet ta švédská reprezentace v opalování. To jsme říkali, že bude nikomu neřekne. Ne. To bych nechtěl, aby třeba tvoje žena věděla, nebo moje. Tak jo, tak ahoj.